Zdravím všechny, vítám vás u na novýho uh, komentovaného replaye. Uh, tentokrát to bude zvodka, už to nebude divácký komentovaný replay, ale můj replay zvodka. Už se tady hodně dlouho neobjevila, žá, žádná do, dobrá hra, protože se jakoby nějaká nějak moc dobrá jako nenašla, když už tak to jako nebylo zas tak, jako, abych, abych o tom udělal video. A to, to si myslím, že je velice, velice pěkná hra. Je to teda na stepích ve Full desítky Matchmakingu s artinama. No a já tady sedím v projetu italsky. Já už to teda zapnu, abych nezdržoval. A vrhneme se teda na to. Já to tady trošku přeskočím. Já jsem se rozhodl, že zkusím ten buš, který je tady vlevo, v této části. Hodně lidí tam jezdí, nicméně mě se většinou stávalo... mě se většinou tady. Jinak ještě v way, tady, když bývá tank, tak vás může spotnout, jak to, při tom, přejezdu, tak tady. Takže doporučuju, buď tady zastavit, nebo to rychle projet, rozhodně nejezdit až semdle. Takže mi tady rovnou teda spotlo, spotla, spotlo, spotlo objekt 277. nicméně, co jsem teda chtěl říct, mě se většinou stává, když sem jedu, že dostanu brutální prostě, brutální prostě fokus, kde vlastně dostanu hlavně blindy, jo. Takže úplně se mi to z toho neosvědčilo semhle jezdit nicméně, jo, yep, omlouvám se. Uh, nicméně, nicméně říkal jsem si, že to zkusím, i kdybych, i kdybych měl chcípnout. Tady jsem se hodně jako lekl, tady jsem se fakt hodně lekl, týhle tý shitbarny, nicméně, nicméně ona, tady jsem fakt byl mega opatrný, protože prostě vím, jak to, vím, jak to většinou končí A nechtěl jsem to úplně hned jako zahodit, tu bitvu. Takže teda, takže teda tady přijde, přijde teda rána na shitbarnu, já jsem se bál, jak se nerozsvítil, protože on ten buš je takový trošku broken a úplně tolik nefunguje, takže ta 277, 27 kdyby tam byla, ona My, myslím, že už tohle dobu odjela, no potom už tam nebude, tak by to bylo, tak by mě mohla spotnout. Uh, nicméně teda já tady zkouším ještě nějak to tady spotnout, nicméně už tady další rány nepřijdou, oni prostě většinou spíš čekali na to, až, až jakoby mi pušlem dopředu, no a tady mi dvě hevinky přijeli, přijeli na pomoc, takže jsem tady zkoušel to pospotit, uh, nicméně, nicméně to úplně nedopadlo. Takže pokračujeme teda dále. Uh, já teda pokraču, tady dopředu, že to spotnu, tady jsem se bál, jestli nebude 2.7.7, nicméně nebyla tam, už byla pryč, ta T5.7 by spotla na proxy, No, a teď jsem se spotl. Teď jsem se spotl, protože ta šitbarna tady pořád čeká. Uh, vidíte, že já jsem spotl, takže prostě tím dělem kouká na mě nicméně. Teď dostane docela pěkný fokus. Nevím, jestli, ale asi ne. Uh, započítáno, jestli to bylo. Protože mám takový dojem, že, že ne, že to nebyl můj spot. Ne, vlastně nebyl to můj spot, protože vlastně. Já jsem se pouze spotl, ne já ten tank, takže, takže nic, sorry. tady teda Peton trošku zmatený, takže mu tam hned šoupnu jednu docela laky, laky rána na no ten spodní plát, tady přijde další, no a tady přijde uh, Detrek. A opravy nemá, že přijde další. Vypadal velmi zmateně, nicméně přišel teda <laughs> o plno apek, Takže jsem byl rád, že jsem si dal první klip. Nicméně uh, oni z, uh, zhoršovali vlastně Italy devítku a desítku zhoršovali a potom celkově Itálii zhoršili nepřímo. A to tím, že už nemůže být nabiják. U těch, z těch tanků normálně může nebo mohl být nabiják, tudíž prostě každá ta rana se nabíjela mí. Teď to nabíjí díl a nabíjelo to nějaký 40 vteřin, pokud se nepletu celý klip. Teď to nabíjí, teď to nabíjí nějaký 45 celý, takže to je velmi velký problém. A už to právě že hodně zdelšili a taky udělali je menší rychlost otáčení věže a menší přesnost. Takže ten tank prostě zhoršovali um, celkově tu Itálii. Myslím si, že to nebylo potřeba. Myslím si, že to nebyl dobrý nápad. Nicméně, stopil jsem to tady, protože jsem chtěl dokončit myšlenku, ale aby to neuteklo, co jsem chtěl říct, tady to, ten, ten pravý flank, oni nám, oni nám tady prorazili. Nicméně, my se prorazili tohle. Takže co se většinou stává, je to, že pár tanků pokračuje dál, pár tanků se vrací. Uh, já jsem teda říkal, že prostě jsem si říkal, že prostě uh, pojedu tamhle za tím leopardem a za E3 jim pomoct. Nicméně, říkal jsem si, že to není úplně dobrý nápad, a říkal jsem si hele, to, proč že to by to chtělo vyřešit, který je na midu. Uh, takže jsem se rozhodl, že pojedu k němu přímo, ale pak jsem si uvědomil, že že oni by mohli čekat tady takhle. Protože to tam proč to pěkně spotížilo, uh, takže můžou čekat ten jeho tým tady, takže jsem si říkal, že to radši obědu. Uh, nicméně, teda řekl jsem si, mám Hele, mám full HP. Potřebujeme tanknout ten mid a, a potom, kdybych se dostal tady takhle pod tak by to bylo ideální. Uh, takže pokračujeme teda dále, uh, tady prostě tým se nějak moc neposouvá, tady karanwagen uh, uh, tak uh, tento tam zatarasil, no a tady bohužel heh, uh, nepřijde, nepřijde na to ráno, jsme tady se aspoň Dingl Leoparda, dostal od pětna. Uh, opravím si teda, opravím si teda. Opravím si teda palivovou nádrž, abych jen zápal. No a aktuálně mám v kombinaci 3600 poškození, což jestli se nepletu, tak chtějí na druhý mark. 85%, a to je fuk. Jako v celku pěkná hra. Nicméně samozřejmě ještě nekončíme, je to tady, je tady plno tanků, je tady ještě plno toho, co řešit, aby mohla být výhra. Uh, takže já teda jsem si říkal, hele, zkusím jet pod ně, říkal jsem si, hele, kdyby tady prostě bylo terečko to prase při nejhorším, tak dostanu od prase tez. snad tu nebude nic, ne, jako nebude jich tam víc nebo tak. Uh, tady jsem teda jel, teď nevím, jestli jsem ho spotl já, já mám takový dojem, že asi, no, nevím, nevím, zkrátka on nespotl mě, což je super. No a tady jsem si říkal, že musím spotnout tohle. Sto. Co se týče Artin, rozhodně nebudou tady, tady už náš to projel. Tudíž jsem myslel, že by něco mohlo být tady, tak jsem tam píknul, kdyby tam něco bylo, tak se spotnu. E, po případě tady takhle nahoře v tom, tom křoví nebo prostě nějaký v této tý části. Nespotl jsem se, tak jsem si říkal, že zkusím, zkusím trošku víc. Takže jsem si tady píknul přes tohle a spotl jsem tady krásně Artinku. Tady to letělo úplně jako nahoru, jsem super říkal, vtf, ale naštěstí to je jako trefilo Artina ještě v rychlosti vystřela, protože ví, že uh, po něm střílim já a už by vyfasoval pěkně, uh, že, že umře tak, zkus, tak rychle vystřelil. Uh, tady teda píknu Leopard, do kterého jsem dostal poloviční spotting, protože jsem se s někým tady dělil a pokračujeme dále. Je tady skoro fůlový prase. Já jsem si říkal, hele, zkusím nabít a říkám seru na to. Tady byl velký risk, že, že schytám, nicméně neschytal jsem, takže, takže, to je super. No a tady jsem si říkal, hele, počkám se na druhou ránu. Počkám se na druhou ránu a zkusím mu dát. Uh, bohužel, on se tady natočil velmi dobře a já ho bohužel neprobiju, já bych ho maximálně trekl. Tady už se teda potom dostal a natočil se, kde jsem už potom ránu dal. na naštěstí, naštěstí mě teda netrefí. Nicméně pěkně tady grill, který mi dal prostě za 819. Říkal jsem si, dejte mu ránu, naštěstí tam E3 dala. Tudíž aktuálně, a ještě dostala trošku víc, nicméně aktuálně to je teda uh, pro mě 6,5 tisíce kombajn necelý, uh, kde vlastně celý ten jejich tým je tady. Nikdo ne, nepuše tady, nikdo nepušuje tady. Pokud jste si všimli, tak to CSK, které si je už mrtvý, tak to pušovalo dál tam, ale chcíplo. Tudíž prostě, ten tank, ty tanky jsou prostě tady. Tudíž a je potřebuji svítit. Ten tým je docela dost jako takový, že mě pokraje, ale jako by jsou to moje spoty. Takže říkám, hele, to by mohla být velmi dobrá, velmi dobrá hra. Už jsem si jako teď říkal, jsem si říkal, ty vaše 6,5 combine, to je velmi pěkný. No a tady pokračujeme dále. Spotl jsem teda to prase, dobím si teda, dobím si teda všechny rány, bohužel to nebyl můj spot, což, co se dá dělat, a tam se spotlo střeba. A teď jsem si říkal, tak to je pěkně v prdeli. Teď jsem dostal ránu a, a, jak vidíte, prostě tak já nemůžu se schovat, nemůžu se schovat. Naštěstí tam přijel Leopard, který prostě rozhodil to střevo a mohl jsem, otočilo se na něj a já jsem si mohl tady dát nějaký rány. Říkal jsem si, že zkusím teda ještě tu jednu, ale jako už jsem se fakt bál, abych nedostal, tak jsem se nakonec na to vykašlal a už jsem dal nepíkoval. Aktuálně mám teda 7200 uh, kombinační poškození, uh, 412 3 k Combine. Uh, jsem one shot od všeho, kde mě spotla, kde mě trefila Artina, je po mně, od všeho jsem prostě one shot. Uh, Baťácká Artina se spotla dole, kde vlastně Leopard, uh, le, to střevo vodilo někam do hajzlu a Leopard, uh, Leopard teda pušuje dolů, kde tu Artinku dopne. Aktuálně jsme v situaci uh, 10v9, nicméně na tanky je to, je to, je, to, stejně. Tady jsem si říkal, že by to chtělo nějakou tu ránu. Tady jsem si krásně teda dal na to střevo, tady už jsem se bál, toho, mám, mám čtyři rány, dal jsem, ještě jsem si říkal, hele, zkusím ještě jednu, Tady tak stupeň víc a byl bych v Hajzlu. Větší, prostě menší, menší, prudký kopec a jsem v Hajzlu. Nicméně, teď jsem to zahrál přesně tak, jak by se to mělo zahrát. Uh, 277, myslím, že střílela poměla, ale netrefila mě. Uh, mám ještě dvě rány, naštěstí. Takže nechám vám vyjet grilla a ten už nemá opravy, takže. Takže, když tak bych mu dal další ránu, bohužel jsem nestil. Tady velmi laky rána, <laughs> velmi laky rána do té 907. A aktuálně má nějakých 330 hapek, nebo 370 takového, 277 a 907 je one shot. Tamhle ty dva tanky jsou spolu. Aktuálně jsme v situaci 4v4, plus máme ještě Artinu navíc. Uh, jsou rozdělený po dvou. Samozřejmě, co je logický, 907 pojede k 277, aby byly spolu a ty dva povalí spolu. Já mám aktuálně 8670 kombinační poškození. Je tam teda jakoby víc asi nicméně kombinační poškození se počítá buď pouze spotting a pouze, anebo, no prostě je trekking a spotting, tohle to je spot, tohle to je track a nepočítá, je to asist, as, asistence započítaná dohromady, nicméně pokud vlastně to berete do marku, tak se počítá pouze ta větší hodnota z těch dvou. Tudíž vlastně já bych měl víc, Vo 400 měl bych teda 9000, nicméně ten trekking se nepočítá, takže mám 8, 6. Což už je jako velmi dobrá bitva, což je jako fakt jako hodně dobrá bitva. A ještě nekončíme, ještě nekončíme. Já jsem teda zkoušel, že bych si najel tady takhle, kdyby, abych spotl, kdyby to tady pušovali dál a ta E3 mě pokryl plus Artina bude asi koukat. Taky jsem čekal na to, že ta T57 pušuje dál. Ano, T57 má sice málo hapek, ale žije, což je důležitý. Takže já tady zkouším píknout, co se tady stane. Tady jsem dal ránu do 277, 306, 306, naštěstí na mě nekoukal, jako mohlo to být velmi špatný. A tam se spotly ty dva, ty, tyhle ty dva hrdinové. Já tady rychle chvátám, aby jsem dopl, dopl, uh, STVčko, našli to, byl aspoň můj spot, takže jsem nestihl, ale nevadí, je to můj spot. 9300 prů, e, kombinační poškození a e, Leopard utíká. Co je jejich plán? Musí se seskupit. Mají, jako by v pohodě by nás podopínali. Všechny tanky, co tu jsme, tak naj, nás mají navančot. Maj, mají dobrý DPM, -ko, e, dobrý dohled, dobrý kamo, všechno prostě dohromady, dohromady jsou velmi silné e, ty tanky. Nicméně, uh, já jsem teda jako jsem se bál, že by mohl být tady dole, takže jsem nepíkval. Tady jsem měl mega laky, že, že uh, mě netrefil, já jeho taky ne. A říkám si ale, mám 9300, vin by to být měl, tak si říkám, hele, jedu dopředu. Teďko on přijde docela laky. Uh, laky, což jako celkově prostě na dobrou hru prostě potřebujete laky kde, tady ho pušu 907 se spotla, tady jsem ji <laughs> úplně nějakým ani nevím kam jsem ji trefil dopl jsem ji, věděl jsem, že ten lopar nabí a ten kreten to prostě mysnul. a mám teda 9900 Uh, kombinační poškození, mám 6000, skoro 500 poškození, 3,8 asistence. Uh, kdyby to jsme počítali jako i s tím trackingem a tohle to uh, jsme na nějakých, nevím, 10 300, 400, něco takového, ještě možná byl tracking předtím, nevím. Uh, tady jsem bohužel ten platu nevzal, protože já jsem rychle, rychle vyndával telefon z nabíječka, abych si to rychle nafotil a poslal kamarádovi. Uh, takže teda je to 9900 kombinačních poškození. Uh, já jsem nikdy, jakoby přímo takhle, jakoby, když to vezmu asistenci, je tam přes 10 tisíc kombajn, co kdyby jsem vzal i ten tracking, což jako, ono to je, jakoby, asistence, ale, chápem, do těch marků se to nepočítá, nicméně, jakoby, takhle se to počítá, takže mám prostě přes 10 tisíc kombajn a to se mi povedlo ještě pouze jednou a to bylo s ebrem 10 a půl tisíc spot a potom asi nějakých 1500 poškození nebo něco takového. Uh, je to na, na kanále, tak se na to klidně můžete podívat s ebrem na prochorovce. Uh, nicméně bohužel skryny vám zase nemůžu ukázat, nicméně řeknu vám to. Bylo to pochopitelně Mko, uh, bylo tam 6471 na poškození 3 kily, uh, 420 na cinkáno, 4381 uh, um, assist. A pět tanků jsem nasvítil, je tam samozřejmě velká ráža a spojenec. 4000 zkušeností jsem dostal bez nějaký boostů a takhle. Byl to myslím, že násobek. A kdybych si přidával XP, tak to přidá 6153. Co se týče týmateů, tak E3 jsem střela 5555 poškození 4 kg. Potom tam byla Arty na 3,5 a potom CSK 1974 a pak to šlo dolů. A já jsem měl 1367 base expů a tam ten screen jsem se nevyfotil a to z té rozmazení, takže už vám víc neřeknu, nicméně bylo tam 2100 damage uh, na víc než 300 metrů uh, přímých zásahů průstřelů 22, 20 takže a 23 vystřeleno, že vlastně uh, 23 krát jsem vystřelil, 22 krát jsem trefil a 20 krát jsem probil, takže myslím se, že je docela dobrý. Myslím se, že velmi povedená bitva, už jsem si říkal, že už dlouho tady nebyla žádná, uh, žádná zvodka, žádný komentovaný můj replay, protože blízko nehraju za stolik, takže prostě, aby tam byla dobrá hra, tak by to chtělo, hlavně bych to hrál, což samozřejmě moc tady nehraju, takže... <kly> Takže tak, nicméně, myslím si, že to byla velice pěkná bitva. Ten konec tam prostě jsem měl docela štěstí, jak na to prostě, že mě netrefilo. Střevody kdyby prostě nabíl. třeba o půl vteřiny ry rychleji, nebo to čos nepřijel tam Leopard, stačilo vteřinu později, byl by dead, už by to prostě takhle nedopadlo. Nicméně, dopadlo to tak, jak to dopadlo. A mě se ten výsledek teda velmi líbí, doufám, že jsem taky uh, ten, ten replay líbil. Uh, co se týče Gunmarků, tak jsem vlastně měl nějakých 85,4 až 50, 84,4 uh, a 80, ne, 85, uh, celý 4 až 85 celý pade, takže se to vlastně posunulo o 1,20, kde vlastně oni po mně chtěli 3,5 tisíce, což jako znamená, že nám musí nastřet 3,5, aby se to nehlo, plus pak se to zvedá, takže, uh, takže tak. No nic ale, to bude ode mě všechno, doufám, že se vám uh, video líbilo, pokud ano, můžete to nechat like, po případě odběr, mějte se krásně a čus.